Jak vypadá slída, břidlice, pískovec či mramor? Jaký je rozdíl mezi minerály a horninami, nebo hnědým a černým uhlím, či jak se pracuje s teodolitem? To a mnohem více se žáci 9. tříd dozvěděli na workshopu Stone, který uspořádala Hornicko-geologická fakulta Vysoké školy báňské Technická univerzita Ostrava. Náplň dnešních workshopů je vlastně seznámit studenty jednak s činností geodeta, to znamená, aby viděl, s jakými stroji geodet zachází, jaká je náplň činnosti toho geodeta a dále, aby se studenti seznámili s jednotlivými vzorky minerálu a hornin, uměli je poznat, aby věděli třeba případnou chemickou značku či vzorec, jejich použití a na jednom stanovišti můžou vlastně si určit stupeň tvrdosti příslušného minerálu. Workshop Stone byl zrealizován na základě projektu Místní akční plán rozvoje vzdělávání 2. Konal se přímo v učebnách Vysoké školy báňské a jeho cílem bylo zvýšit u žáků zájem o technické a polytechnické obory. Stone se koná v rámci projektu Místní akční plán rozvoje vzdělávání 2, MAP Mostecko. Máme i svoje facebookové stránky a webové stránky a snažíme se vlastně v dětech probudit zájem o polytechnické vzdělávání, konkrétně tady v tom případě o přírodní vědy, o mineralogii. Stone se opakuje už několikátým rokem a žáci 9. tříd chodí dle harmonogramu na vlastně tyto workshopy a jsme velice rádi, že nám vlastně kývá na spolupráci zase Vysoká škola báňská, která pro nás tyto workshopy realizuje a my jsme velice spokojeni s její spoluprácí. I v dnešní digitální době se najde pár jedinců, kteří mají o přírodní vědy zájem a chtějí se oboru věnovat v budoucnu. Souvisí to i s těmi pedagogy, protože to je i vidět ta vazba mezi tou třídou a tím pedagogem, jak kdo k tomu přistupuje. Někteří mají velký zájem, že je to zajímá, ptají se. Baví mě technika, takže půjdu na technické liceum tady na Prumce v Mostě. Jo, mám ráda přírodopis a takovýhle ty věci, takže se těším, až to budu dělat na střední škole. Já bych se chystal jít na nějakou technickou školu, protože bavilo by mě to nějaký technický zaměření. Nevím, jakože určitě nějaký jakože specifikaci, ale jako bavilo by mě to. Workshop Stone, který se konal v rámci místního akčního plánu rozvoje vzdělávání 2, byl zrealizován díky finančním prostředkům EU ESIF při operačním programu Výzkum, vývoj a vzdělávání.